To je prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme, cvičíme. Rozpažit, upažit, spažit, předpažit, zapažit. Odpažit, vypažit, nadpažit. Já chci něco zažít. Neboj, Bobku, dobrodružství nás ještě nikdy neminulo. Koukej, co se to tam dole děje? Asi nějaká lidová slavnost. Hle, vidíš ty maškary? Vesničané jsou veselí a hraví. Vy, Bobe. Romero, kdo vyhodí výš sombrero? Sadíme se, Pedro. Bobku, pozor! Oni jsou hraví, ale bacha, taky nebezpeční. Ole, já jsem vyhrál, Romero! Ty jsi střílel! No, to se přece smí, Romero! Nesmí, střílet se nesmí, pane. Dobrý den. Buenos días, králíku! Vítejte v Mexiku! Vy ale máte divný sombrero. Vy máte divný zvyk. No přeci nemůžete střílet do vzduchu. Tam létá ptactvo a letectvo a klobouky. Co takhle vsadit se o něco užitečného? Třeba kdo dřív podojí támhle tu kravičku. A já vám to stopnu, pánové. Výborně, já sázím půlku svého kníru. Oho, a já své kalhoty. Karamba. Bobku, to jsme to ale vymňoukli, viď? No. Klid, klid, hlavně žádný prudký pohyby. Pomoc! Taková milá kravička, to byla na první pohled. No, zvládli jsme to, Bobku. A jo, jaký je tu pěkný výhled, viď? Sí, krajina je u nás krásná, amigos. Romero, Romero, já jsem vítěz. Nic jsem sice nenadojil, ale krávu jsem skrotil. Dobrá, vyhrál si, ale přišel z okalohoty. A ty o půlku kníru. No a teď už snad těch sázek necháte, caballeros. Ne, ještě do třetice, vždyť je to 1-1. Tak poslední sázka, ale nějaká sportovní. Co říkáš, Bobku? Třeba do první přeplave tuto řeku. A není tam moc vody? Žádnej strach, tam je víc kajmanů než vody. Dobrý for, viď, Bobe? Připravit. Pozor!
Bobku, to nebyl žádný for. Podívej. Jerškovi oči. Bobe, vidíš v bahně ty potvory? Nasedej, musíme je z té brindy vytáhnout. Je tu ale vážně málo vody, Romero. Jo, byl suchý rok, Pedro. Hoši, nezoufejte, záchrana se blíží. Honem, honem. Díky, amigos. Máte senzační sombrero. Nechcete se o něj vsadit? Hele, koukněte se, jak vypadáte. Už žádný sásky, los sombreros. Vraťte se zpátky na slavnost. No ale takhle tam nemůžeme. Teď vypadáme jako maškary. A nevíme, kdo vlastně vyhrál. No, a co řekneme doma? No tak řekněte, že jste potkali dva prýma kamarády v létajícím klobouku. Ahoj, už dostali rozum, viď, Bobe? Jo, a co my? My už přece spíme, ne? Teda aspoň já, jo. Aha, no tak dobrou noc, Bobku.